Tak tohle je Roudná. Čtvrť, která se nachází na katastrálním území obce Malice, která zde stála již před staletími a je tedy starší než vlastní město Plzeň, které bylo založeno později. Kolem čtvrti teče řeka, která je životodárná, ovšem někdy sebou také přináší obrovské povodně, tak jako tomu bylo naposledy v srpnu roku 2002, a tady u mě je vidět, kam až řeka vystoupala. Tomuhle tomu domu, bývalému Špirkovu statku, já mám zvláštní vztah. Tady před lety žila moje maminka se svojí rodinou. Tady za mnou se nachází kostel Všech svatých na Roudné. Je postaven v románském slohu a následně byl přestavený v gotickém a barokním stylu. Říká se, že kostel Všech svatých je matkou všech plzeňských kostelů. S nadsázkou tedy můžeme říct, že Roudná je kolébkou města Plzně. O významné osobnosti, které žily na Roudné nebo v jejím blízkém okolí, tu není nouze. Mezi všemi těmi bych chtěla zmínit pana policejního inspektora pana Václava Krále, který v době druhé světové války ukrýval tady, v domě pod Záhorskem 1, parašutisty Gabčíka a Kubiše. Zaplatil za to s celou svojí rodinou cenu nejvyšší. Další, kdo bydlel na Roudné, byl kardinál Josef Beran, který zde strávil svá studentská léta, a v neposlední řadě bych chtěla zmínit nedávno zemřelého pana profesora doktora Mojmíra Petráně, autora tvůrce konfokálního mikroskopu. Tohle je naopak nejmladší část Plzně s panelovou výstavbou z konce 80. let 20. století s názvem Vinice. Svůj název dostala od pěstování vinné révy v minulosti. Na Vinice navazuje přilehlý silván, který byl budován v 90. letech. Kousek odtud tímto směrem se nachází nejnavštěvovanější plzeňská atrakce a tou je zoologická zahrada. Celý tento velký prostor má název Louka za školou a dle přání a tužeb občanů celý tento prostor bude revitalizován. Tady vznikne nová kavárna, okolo budou osázané stromy, bude tu také psí loučka a nové hřiště. Jenom projekty, které jsou realizovány ve spolupráci s lidmi, mají smysl. Tak tohle je dnešní naše poslední zastavení. Mateřské školky u nás na obvodě. Letos jsme investovali přes 8 milionů korun do rekonstrukce školek, tak aby se v nich našim nejmenším a samozřejmě paním učitelkám líbilo. Stejně tak podporujeme i volnočasové aktivity dětí a mládeže. Pro oblast sportu a kultury jsme letos vyčlenili přes 700 tisíc korun. A proč to všechno děláme? Protože myslíme na budoucnost. Na budoucnost vás a vašich dětí. Pokud i vy myslíte na budoucnost, tak přijďte prosím k volbám 23. a 24. září. A pokud nám věříte to, co děláme, a líbí se vám život na našem obvodě, tak dejte prosím hlas Spolu, protože jednička drží Spolu.